dětský divadelní soubor Teátr, který působí při Domě dětí a mládeže Praha 7, letos již po 17. putoval po Kokořínsku na takzvaném putování s Huculem, a to po vzoru starých komediantů. Od vesnice k vesnici a vybíral peníze na dobročinné účely. V letošním roce půjdou na obnovu Latenského kolotoče a vybrala se rekordní částka 17 671 koruna, což je opravdu částka, kterou ještě nikdy v historii putování s Huculem Teátr nevybral. Hráli jsme židovské pohádky, letos při předávání v Národním technickém muzeu jsme pak uvedli pohádku Blázen Jankl, a hrát mezi lokomotivami a historickými auty bylo víc než zajímavé.